Chráněná krajinná oblast, zajímavé okolí, množství historických památek a výborné podmínky pro turistiku. To vše nabízí lokalita západně od Berouna na okraji Křivoklátské vrchoviny. Zdejší obec Hudlice byla založena za vlády Karla IV. A patřila ke karlštejnskému panství. Nad stovkami rodinných domů a rekreační oblastí se majestátně tyčí Buližníková skála, obklopená hlubokými lesy. Sedíme na Hudlické skále, která je významnou dominantou obce. Pod náma se v podstatě kolem dokola rozkládá naše obec. K vlastní obci Hudlice náleží ještě osada Lísek, která je na horizontu. Pod touto osadou Lísek se nachází osada Dybří a potom k vlastní obci ještě náleží chatová oblast Trnovka, která se nachází zde za lesem, za Krušnou horou, blízko jáchymovských rybníků. Celá obec, včetně osad, má 1200 obyvatel. Ty obyvatelé jsou situovány zejména do vlastní obce. Ty osady přilehlé jsou víceméně zatím využívány jako k rekreaci, jsou tam chalupy, případně chaty. Nejstarší dochované zmínky o historii Hudlic se dochovaly ve staré české kronice Václava Hájka z Libočan a pochází z roku 1341, ale už při letopočtu 1000 jsou vlastně první zmínky o naší obci. Současné moderní Hudlice jsou především rájem pro turisty. Obec si je toho dobře vědoma. Obec je velice dobře dostupná z Prahy, víceméně zejména po vybudování dálnice. Cesta z kraje Prahy trvá maximálně 25 minut. S tím, že tato prostředí už je velice příznivé po stránce životního prostředí. Nacházíme se v chráněné krajinné oblasti Křivoklátsko. Obec celým svým katastrem do této oblasti spadá a to prostředí je zde velice příznivé pro jakoukoliv rekreaci i pro vlastní pobyt. V současné době se buduje nad školní jídelnou ubytovna. Je to turistická ubytovna, kde by se měli vlastně ubytovávat turisté a návštěvníci, zejména teda ti, co třeba zavítají do rodného domu Josefa Jungmana. Josef Jungmann se narodil 16. července roku 1773. Napsal pětidílný slovník česko-německý, který obsahuje na 120 000 hesel. Jungmann obohatil češtinu slovy, která dnes používáme zcela běžně. Například názvy měsíců, nebo výrobek, uhlík, dusík. Máme otevřeno od dubna do října, denně kromě pondělí a úterý od 9 do 12 a pak od 14 do 17 hodin. Známého rodáka Jungmana si Hudlice každoročně připomínají, stejně tak jako na jaře slaví máje a v zimě pak masopust. Další významnou dominantou obce je pseudorománský kostel svatého Tomáše, který se nachází tady za mnou. Tento kostel byl vybudován v letech 1874 až 1876. Já se domnívám, že je to tady ideální prostředí nebo ideální nástupní trasa pro výlety do širokého okolí, ať už pěšky nebo na kolech, protože v nejbližším okolí obce Hudlice se nachází hrad Křivoklát, nachází se v podstatě hrad Karlštejn, nachází se Koněpruské jeskyně, dále víceméně tady za kopcem je hrad Točník a hrad Žebrák, o kousek dál je potom zámek Zbiroch,
Takže skutečně to využití je veliké. Máme tady potom směrem k Berounce, Strádonice, kde jsou starověké keltské naleziště. Samozřejmě je i potom zámek v Nižboru, kde je situovaná nějaká expozice k té keltské kultuře. Víceméně dostupné jsou i Lány, Rakovník a další oblasti. Plynofikovaná obec s bezdrátovým internetem, která má i své zdravotnické zařízení, služebnu policie, knihovnu, poštu a školu, klade velký důraz na vzdělávání dětí, a to včetně předškoláků. Školka je pro 56 dětí. Děti jsou umístěny ve dvou třídách. Ta nižší budova, to je vlastně budova pro školní kuchyně, kde se vaří pro, jak pro děti z mateřské školky, tak pro děti ze základní školy. V současné době je v Hudlicích možno provozovat několik druhů sportů. Jedná se jak o sporty kolektivní, tak o sporty individuální. Co se týká kolektivních sportů, jedná se o kopanou, florbal, šipky, kde taky soutěží ve družstvech. Pokud se jedná o individuální sporty, je to stolní tenis. Právě ve stolním tenise Hudlice vynikají. Odchovancem zdejšího týmu je například juniorský mistr republiky Tomáš Tregler.